Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Phasmophobia. Jdeme se bát, skrtíme duchy nebo duchové skrtí nás. To uvidíte ve videjku. Každopádně doufám, že počulujete a že si to užijete. Enjoy! To tam otevře pivstona, ne? Ale snělo to tak. Takže špunt. To alkoholici, to je hrozný. Čo už, no? Zvykne si. Slováci. Já ne, tvrdý to. Já si dám pivo občas, ale... Pivo, no to začíná pivo. No začíná a končí. Tyjo, dvě IMFka. Jdem tam no čo máme spravit? Ježíš, snímek zase. Vyfotí ducha. Ale když bude hexagon... Je, mohl by být hexagon. Tak vyfotíme ducha. A co tam je vlastně ještě? Útok bez smrti, pohoda, pohybový senzor. Give us a sign. Kdyby byl tak sklaku akční, dělá si něco. Doufám, že zas bude na onom. Tuto hore, jak bývá furt. Hexagon tu není. Give us a sign. A vypadá to, že ani pojistky tu nejsou. V garáži. A kuchyně, trojka. Tom a dole, no. Tady, kuchyň. Proč mám pocit, že to budou finský? Je to dost možné. Protože naposledy byli, co? Je, ale v kuchyni moc často nebývají. Ano. Pojistky jsou nahoděné? Ne, to jsou v autě. Co si děláš, prdel? Panenka. Twinky. Piano. Twinky? Albo jsou dole? Interakce, voodoo panenka. Mám vás rád. What the fuck? Jsou dole? Čo teraz? Slepej. Dole? Ukazuje skoro tu kuchyňu. Jedna je, jedno je kuchyně a druhé bylo, takže buď to chodí, dveře. To si... Jo. Ty vole, tak toto hej no. Chyť to pozrite uvečko. Který? Tieto, k tieto. Už jdu. A kde jsou pojistky, když nejsou dole? Ani v garáži. Interakce, otisky být nemohou. Aha, ok. Otisky být nemohou, twiny zůstávají. Podle mě bychom jim mohli zariskovat a rovno jít otočit a zakliknout twiny. A to bude oni, který chodí po pokoji. Ukaž, může být oni. To jsem už tak slepej. Ale jako, nevím. Shade bych to netipoval, protože to tady má moc aktivity. Asi si, protože ty pojistky musí být ve sklepě. Ano, jsou ve sklepě. To je šak, kde? Nevím, co nevidel. Já jsem tak slepej. Tady jsou. Ale tam neviděl žádnou červenou tečku nikde. No nejsou hnedka, vyjdeš ze dveří a tady. Takhle na boku. Ano. Ve sklepě se schovat nedá, co tam dupeš? Zhubni. Klavír. Duchu. Uchylák, ne. Uchylák. Tam napučím tě to. Jaj. Pětka. Je nasranej. Je, no. Hele, MF5 jako... To? Ne. To nesvít, či to není orb. Mhm. Ale nevidím to nič. Ani teploty žiadne, pohodičky, všetko je nad 4 stupně, jsem zatiaľ nameral minimál. Teploty? Počkej, dám ten pohybový senzor trošku jinak. A straší, a já tam nejsu a foťák je v kuchyni. Kde je? V kuchyni na lince uprostřed. Serus. Aha, tu je. Máš fotku? Jo, máme duchko trojkovou, tu už nemá cenu fotit. Tak dám nevím. Ještě napíš. Jeden, já. Ty vole, furt tu... Aha, zase dvere chytil tutok.
kapela, že jo, pisky asi nebudu. Nevím, buď bude v kuchyni, alebo tuto vedla. Jedno z toho. Give us a sign. A teploty boli? Tak, kde ho máte, chuligána? No jo, dveře. Které? Které? Tito. Tady je uprostřed pětka. Zas jich má vyjebane. Tak na druhou stranu. Není jsou ani na jednom. Tak asi to na EMF, ona je to nebude. Vyzkoušáme svíč. Samaster, děkuju za follow, vítej. Tak. Co? Já tam gebnu. Máme teda zatím jenom to IMF 5? No, očividně jo. Vypadá to, že... Já si myslím, že... Kono, můžou to být. Můžou to být tviní. Ale, vezmu sůl. Máte tam UVčko? Já zhasl svěčku, tutok. Při těch dockách. Dobré. Máte UVčko? Na čo ti? Jaj, hej, mám. Test soli v Raid Rage. Zapněte prosím světlo. Počkej, UVčko má kto z vás? Já jsem tyba ty tyčinky viděl. Tady je na zemi, kuchař na něj. To je to baterka. To jsem já, nie. A foťák máte? To je hrozný, mám tady tam dal ještě. Bolem na jeden z těchto dvou místností. Šlápl a nedělá to otisky. Aha. Tak je to čo? V Raid nebo Raidžu. No, keď bola EMF 5. Ty vole, to je nula, kde je ten foťák? Kde je ten plný foťák? Tady. A je tu vstupil. Ale keď je to v Raid alebo Rage, tak by mal být ty docky. Ty zatím nevidím. No tak problém je, že to je tak prosvícený, že tam nic neuvidíš. Ano. A nebude některý z těchto dvou místností schovaný. Hej, co je na fotce? Give us a sign. Nevzalo to ty stopy. A duch je vyfocený za tři, super. Já jdu ještě pro... Tuto to bude odfotit, tuto stopil. Ale... Donesu další sůl a... A smagnu to. Jeme. Ale budem to už fotit. No to uvidíme, jestli tam budou kroky nebo ne, že? Tady. Počkej, Raiju a Braid má čo? Rage a Raid, takže tam nebyly otisky vidět. Ale ani stopy jsou není vidět. No právě, jako takhle. Nemyslím otisky teďka jako dveře. Spirit box, super. Jsme si tam vošila hněď. Takže v Raid. I'm here, on je tam prej, říká. Jo, je tu? Někde tu je. Tak, a už nejsi ty žebrak. Tak, tady je sol... Docky nevidím vůbec. Nemá. Vrejt nemá docky. Aj vrejt nemá docky? A má. Má docky. Kde je tady? Ale port ducha ještě může být, ale keďže to pole všecko to vyzerá na vrejta. Ale byl to spirit box. Si dáme na druhou stranu. A ten pohybový stál nezobral, že celý čas bol. Tak, kde je zase ten foťák s tadyma? Zeberte to UV svetlo, alebo to nás vidí, jak je to. Kde je ten foťák? Který? Ten, co byl na lince. Já jsem si tam dal... Já ho mám. Tak, ten, val fotit, stopy. Je prázdný. Idem.
Potřebujete... Já jsem si hodil suš, já jsem si pro foťák a foťák v prdeli. Tohle nepotřebujete, protože to tam moc svítí, nakol se krucifix, tohle je k hovnu. Dobrý, už to nefoť, už je to k hovnu. Sežral krucifix. No, sežral. Tohle nepotřebuješ. Teraz stopil? Nestoupil, nevyfotil jsi. Jediný na šlápotu je tady to poslední, fotkal v prdeli zbytečně. Myslím si, že to jsou to... Jsem říkal, nefoť. Viděl jsem to, jak nastupil a jsem to odfotil, ale zebralo to. Divné. Tak nevím potom. Je to blbý, je to pokažený asi očividně. Tak možno musím asi priamo tam namíriť ten stred, alebo ja nevím. Ale videl som túto stúpil. Na túto... No, jeden pryč. Čož máme všetko? Tak je to v raid, že? Nedelá to stopy a raidžu vypadl, pretože spirit box. Pardon. Ale aspoň na tých dockách by som raz chcel vidieť, čo bo som fakt nevidel na dockách ešte ani raz. No. A strašil před chvíľou. Vidíš tam dobře, nebo trošku posunem takhle? Je... No. No, čerdvi kama chodí. Jdeš tam sám. Pič. Já vím, já jsem ve tom, ve fraku. Uteč duchovi během útoku beze smrti. Má toxickou reakci na subul, takže... Ano. Toxic. A já jsem zvážně tam nevidím, ani piči. Mně se zdá, že tam, tam byly stíny na dockách, ale... Počúvaj, ale to mi tak trošku nesedí, prečo by on otváral dvere, keď on dokáže ísť cez one, cez dvere, bez toho, aby ich chytil. Podľa mňa je to Twins. Takže, hej, Twins? Ja to typujem, tiež na to vrejta zatále, ale... A co bys potřeboval na tviny? Psaně nebylo vůbec však. Nevšiml jsme si. Na zdraví. Zdraví. Kolik mám sanity? Nula, takže bude útok. Vidím, pozdej ještě. Pod bodom razu, či náhodou to tam fakt není. Ale Melu by sa... Kto má teplomer? Melu by sa mi interakcie s oným, s dverami. Takže to verejte, aby že zachytali dvery. Ja, očkej. To bliká to, on môže byť... Jojo, uteč beze smrti. Ide od kuchyne. Šel tam ze zadu. Šel do kuchyně. Tady takhle, jak... Jo, tak to byl jenom jebejt. Od ducha. Já jdem kuknu, či tam náhodou někde nenajdem orb. Zdači. Jakože by to byl mimik? Lebo se dotýká stén, otvára dvere, ale Wraith se nedotýká dverí. Však tam možem precházet ty zóny. Ale nemáš tam nikde otisky, takže... No. Otisky nejsou a stopy taky nebyly vidět. A kde je ten teplomer, kde jste ho dali? Tam na území uprostřed. Aha, tu je, dobré. Jeden pokojat hore, dole, Barsle. Či tu náhodou ne, jeden ten... Někdy o něm bylo známo, že cestuje skrz zdi. Někdy. A podívej, oni ty duchové, i když jsou malí, plazí se. Tak chodí stři. Tak pokud neútočí, aby měnil formu, tak chodí vzpřímeně ve výšce normálně velkého člověka, byť se to plazí. Jsou to dotky. No. Jo, jsou. Pokoj, jo. Chodí skrz zdi. No. Tak dotky potom. Skoupelny tam jaké pračka chodí, tam a zpátky. No, easy. Co to? Chce mu někdo zkusit utíkat? Ne. Že bych mu dal smaga. Asi ne. Nejsem v tom dobrý. Já už dostal mě. Sice jsem na nule, ale nejsem v tom dobrý. Kde je tam nějaký safe spot? Nahoře někde. Really?
No, tak začíná v hale a chodí do kuchyně, tak... Tak se mu schovám v koupelně. Všechny tyhle ty kovky jsou jakoby čau čau. Začíná z kuchyně? Občas z haly a jakoby z toho, jak tam je, anebo kuchyň. Chceš ho vyprovokovat? Nenašli jsme ani hrát skrínku, ani nič také. Panenku! Hej, panenku! No. Chceš ho nastavit přes panenku? Aže, ale ty chcípneš a bude to k hovnu. Tak zkusím to. Sign. How old are you? No. Are you friendly? Come on! I am not. Hey, I'm here! Give us a sign, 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 give us a sign. Ale potřebujeme... Kill, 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 kill. Potřebujeme utéct beze smrti. Cípneš. Já vím. No. Kurá, nevím, jestli jsem tu... Ty vole. Okej. To... Lek. Už jde naspäť. Je v kuchyni. Ale hnusák je dobrý, fuj. To je pěkně na piču schovka. Či není? Není konec ještě more. Ani Aba, ještě. Už je, už je, už je. Už je. Ty vole. Hněď to zhasol, hněď. Hej, tak to netuším, jak to, že mě vůbec neviděl. Dvakrát nebo třikrát prošel přímo okolo mě. Když to vyfouknul, ne? Ne, dík, že mi zavíráš před ksichtem. No. Fakt. Ne. Splnili jsme. Frajerina. Takže můžeme zavírat. Můžeme zavírat, bude. Příště zrák, kexo. Ne, ano. Prečo by som to mal robiť? Zavíráš dveře? Tak, zdrháš. To som ja nebol. Zavírám. Majlo. Co? Sa podívám, kdo má tu postavu. Jak se tam dostal? Neřeknu tamství. Oh yeah. Já jsem ti zavřel dveře jednou omrátku. Jo, kot jsme nenašli. Každopádně, dámy a pánové, tady to aktuálně zapíchnu. Doufám, že se vám videjko s Fazmi líbilo a navděnou u dalšího videa.